muzika, čele zvinitající muzikantem Janem Tartielem Vulečkou. Pro ty z vás, kteří se trošku neorientujete v tom, odkud gorale přijeli, tak už to samé, že jsou to gorale, můžeme přeložit jako horale, přijeli k nám z hor. Je to sever Tater. Chlapí a děvčíca jsou z okolí Zakopaného, což je jedno z takových přirozených center tady té goralské kultury na polské straně. Další takové centrum je kupecké město Nový Targ. A když už se na ně podíváte, vidíte, že jsou krásně ustrojení. Je to dané tím, že přijeli teda z Podhalého. Podhalé můžeme volně přeložit jako horské háje nebo horské luky. Kromě toho, že mají krásné kroje, jestli jste jich viděli trošku zblízka, mohli jste si všimnout, že hojně se na těch krojoch vyskytuje zelina devětsil, nebo bílůnka, která pod Tatrama hodně roste. A chlapi nám představila spolu s původnou zpěvačkou a husistkou typické melodie pro Podhalé. Mimo tradiční hudecké, goralské muziky, která bohužel tak, jak tady vytlačila tu tradiční původní gajdovskou muziku, nám předvedou i podhalanské čtyřhlasné gajdy, pak budou určitě nějaké chujarky a možná se dočkáme i tanca, uvidíme. Takže dávám slovo tady těmto půvabným lidem a těším se, co bude následovat. Přeju vám příjemnou zábavu.
Thank you.
odehnat, od psů vše odehnat, i v lep začát. A já bych lepěji začal, to na půl hřebě, na tým se jdou zahrát. Čo je ze šípů? Čo? Je ze šípů novela. Nie ze šípů. Já se dívám. Jsi mocná, že keď v hlavu zabiješ. Ještě nagajda. Což nám ostatní regiony tady na Moravě závidí.
Jednak jsou to gajdy z Vyškovca a ještě dál na Lubičské Kopanice. A když se vrátím k té gajdůské tradici, bohužel to, co nemáme, tak nemáme notové zápisy gajdy. Gajd jako solového hudebního nástroje. My můžeme, jak se kde hrávalo, usuzovat vyloženě podle toho, jaké jsou ty písničky, protože ten nástroj je do značné míry omezený. Jak jste mohli slyšet, my hrajeme v D-duru, v okamžiku, kdy nasadíme, musíme se držet v jedné tóni. Což mohl být taky jeden z těch případů, proč nám tady ta gajdůská muzika poměrně brzo vymřela. Protože že jo, byla hudecká muzika, která mohla hrát všecko, harmoniky doteďka ve velké oblibě, které kam, kde dojde heligonka, tam je konec lidové muziky. Nechci vyrazit žádné heligonkáře teda. A když se vrátím ještě k těm zmínkám u nás, o gajdách, jsou krásné zmínky o tom, jak se kosili lůky na lopeníku, že bylo potřeba gajdoša, který bude hrát, aby pozbuzoval takovou pracovní morálku. Dál jsou dochované krásné zmínky o tom, jak se v Rozenku stavěl máj, že bylo potřeba zahnat gajdoša. A konec konců, mimo teda gajd, které jsou uložené v Uherském Brodě v muzeu, tak je krásná zmínka o gajdovské muzice Mináriku z Vyškovca a velice pěkná zmínka je o gajdošovi Koutných z Mápinec. Mimo tady těchto českých faktů je ještě rokem 1875 datovaný krásný článek v novinách tehdy Slovácká Jiskra, jak hrála gajdovská muzika z Rozenkova, je velice pěkně popsané, jak hráli a že museli čekat, jak si gajdoš podichtuje gajdy a podobně. Takže, teď se vrátíme zpátky k nám a my vám zahrajeme pár písniček zase.